Příchozí zdaleka i zblízka oznamuji vám, že dnešním dnem jest cheb všem pěším túry vykonávajícím otevřen, to jest právě zahajujeme novou chebskou turistickou sezónu, kde čeká vás mnoho radostí, tance, muziky a zábavy. Dámy a pánové, krásné dobré ráno. Jakmile se vyladí tady ten zvuk, aby to nehoukalo, tak vám popřeji také krásný den, počasí nám přeje a to je dobře. Jak vidíte, jsme tady se svými parťáky, protože se dnes zahajuje městský závod horských kol Chebské Kašny. Jako každý rok, tak i dnes závod je součástí Chebského poháru 2010 a poháru Karlovarského svazu cyklistiky. Trasa bude neméně atraktivní, protože budeme jezdit historickou částí Chebu, jezdí se většinou po kostkách, takže to nám trošku simuluje tu horskou přírodu. Přes náměstí, úzkými uličkami, po schodech, z kopce i do kopce, kolem Jindřicha z kopce, spěšný, a to je triálová exibice, kterou uvidíte také tady. Prosím vás, co pak? co to tady vyvádíte, co tady děláte? Jestli jste dobře slyšel, tak já uvádím městský závod horských kol Chebské Kašny. To jsem dobře slyšel, ale já tady uvádím zahájení turistické sezóny města Chebu. A to je nepříjemné, to jste se spletl, to je zřejmě až příští týden. To není příští týden, to je dnes. Ne, já tady mám jasný 22. května, je 22. května. Je 22. května. 22. května v tenhle čas vždycky zahajujeme turistickou sezónu. Prosím vás, pane, vidíte tady horská kola, vidíte vyznačenou trať, vidíte kamion, vidíte sportovce ve sportovních dresech. To není vyznačená trať, to je ochrana pro diváky, protože tady budou šermíři a oni se hrozně mlátí, tak aby nedošlo k nějakému zranění. Ne, přátelé, vidíte tady šermíře, dobový kostýmy, zahájení turistické sezóny, dobová hudba, dobové pití, medovina, takovéhle ty věci. Pánové, jste tady špatně, odložte zbraně, odejděte pryč. Tady bude cyklistický závod, dámy a pánové. Tady je zahájení turistické sezóny. Nekřičte na mě. Já nemám mikrofon, tak musím křičet. Já bych chtěl toho využít a ještě bych chtěl poblahopřát mojí mamince, která má 25. května svátek, teda narozeniny, takže když... Vidíte, tak to už je třetí akce, která se nám sešla tady na tom. Ne, tady je zahájení turistické sezóny a konec. Ne, tady je oslava narozenin maminky a cyklistický závod. Tak boj. Takže boj? Boj, tak chlapsky. Já se bojím. Já mám na to lidi. Já mám na to taky lidi. I když cyklistika není bojový závod, pánové, zvládnete to? No tak pro dnešek bude cyklistika bojový závod. Pane Martine, sport. Je to na vás. Hajte čest zahajování turistické sezóny. My vybereme toho nejlepšího. No to nevím, jestli je správná volba. Ano. To je vyzývatel. Tak, kdo z koho? Jdem, pojď. Pane Martine, trefte ho. Pane Martine, sundejte ho z toho kola. Ano, taktika, kdo ujede, vyhraje. Není fér, já žádám oře pro mého bojovníka. Dobře. Pane Martine, víc doprava. Ano, cyklistická doprava. Výborný zásah. Pane Martine, sundejte ho z toho kola. Prosím vás, zastavte tu akci. Tady se 2 nebo 3 hádáte o jedno místo a já mám být zároveň na náměstí a zároveň dole v Pohří, kde začíná bambriáda. Teď je tady místo pro všechny. My jsme přece už podruhé turistickou sezónu, zahájení turistické sezóny spojili se závodem Chebské Kašny. Máme Chebské Kašny, máme Chebské dvorky, máme Péťu Baťka, který má bratra, který ho 11. přivede dolů na krajinku, kde budou zpívat. Doors, jestli se nepletu. Doors Revival Band. Takže, vážení přátelé, já si myslím, že jsme pro vás připravili mnoho akcí, že je místo tady pro všechny akce, že je místo pro nás. Slunce svítí, počasí je nádherné, bavte se, závodníkům přeju mnoho úspěchů, žádné zranění, vám všem krásnou zábavu a mějme se rádi, turistická sezona je zahájená.